Čau lidi, dneska vás vítám u nového videjka. Takže teďko si zahrajeme Roblox. Zahraju si asi, nevím, zahraju si třeba Motory Race a jestli budete chtít pokračování, tak můžete napsat do komentářů. Takže tak. Takže tak, no. Už jedeme. No, takže ličky, takže tak a lajky budou extrémně moc, to byla podpora. Lajky, tak. No, už jsme na 6.5, tady dole to vidíte na té tabulce, jsem na 6 už. A už jsme na 7. Tak. Už budeme za chvilinku na 8. Co? Jak to, že jsem na 2? Aha, já jsem tam dal autorám. Sakryš. Jaj. Tak máme gifty. Easy. To bude nejlepší. Jaj. Shot. A jde kukr. Za 10 vteřin budeme klikat, takže tak, no. 3, 2, 1, teď. Tady jako by bylo nejlepší, kdybych měl autoklikr. Já mám autoklikr, ale nepoužívám ho. No to je dobrý takový z toho hra. Ale fakt nebojte se to, napsat něco do komentářů. Jestli budete chtít pokračování nebo ne. Jestli tady bude 50 lajků, tak dáme pokračování. Doufám, že to bude 50 lajků. Jako byl bych rád za těch 50 lajků. Nice, předehnali jsme jednoho nějakého týpka. Jedeme si bomby, lidi. Už jsme v 9. 3, 2, 1, teď.
Takže tak. Budeme skoro v 10 lidi. Teď. Nice. Lidi, už jsme v 11. Nice. Myslíte si, že se dostáváme do 12? Free pet? Aha, to jsem měla 30 minut. Dostávám lidi 9, takže musím být úplně rychlej. Takže stejně jak minule. Já si koupím asi nějakou motorku. Třeba tohle. Akvot za 18 000 tohle. Tak to nejde. Škoda. Mám tuhle tu motorku, lidi. Co? Tak tím se nedržel tady tohle. Lidičko, už jsem za polovinou v 9, takže nice. Už v 10 konečně. Už jsme v 11. Doufám, že se dostaneme do 12. Doufám. Máme ještě 10 vteřin, vidíte to tam dole. No, nebo jakoby nad tou čárou. Jo, to tam dostaneme, ale jen tak. Nebo ne? Jo, ne, nedostali jsme se tam, jaj. No, nevadí. Gift. Climb. Nice. Tak samozřejmě si dáme, koupíme tohle točko už. Možná budeme mít tady na tohle. Ale to se nemyslím. Jdeme klikat. Teď už máme 2000. Skoro. Já už. Jedeme bombičky. Jdeme na zadní. Nice.
Teďkom se dostaneme do té 12 určitě. Takže tak lidičky. Doufám, že dáte těch 50 lajků, aby bylo pokračování. To bych moc rád za těch 50 lajků. Víte, že jako a i ten odběr je taková podpora velká, takže jako děkuju, že byste mi mohli potom dát klidně odběr, takže bych jako děkuju za odběr. No, už jsme za půlkou 11, tak to bychom se tam mohli dostat. Jak se tam dostaneme? Jsme tam. Máme ještě 5 sekund. No, tak lidičky, jako můžeme, já si koupím tuhle, tak nekoupím. A jako lidičky, já asi už končím. Nebo, lidičky, aha. Lidičky, já se asi koupím, já už asi končím, takže ahoj a mějte se fajnově. Já s váma asi ještě otevřu tohle. Jako vážně. Ne. Legendary! Oh, nice. Tak já ještě poklikám pár. Tak poslední to. Poslední. Tady tohle. A dám si do těch petů. Pec. Dám si samozřejmě to nejsilnější. Takové. Tak. Mám ten nejsilnější teďkom. Nice. Budeme úplně bomby. No, takže lidičky, já už se pomaličku budu se loučit. Takže můžete mi dát klidně like. 50 lajků, jsem to říkal, 50 lajků bude pokračování a budu rád za odběr. Bude to podpora jak něco, takže budu extrémně rád a já už se loučím a dejte mi odběr asi, no. Tak ještě dojedeme tohle a už se budu loučit. Takže tak. No, lidičky. Už budeme ve 12 za chvilinku. 3, 2, 1, teď jsme tam. Za mnou je nějaký týpek, to se nevidím ho. No tak lidičky, já se s váma loučím. Zajdu tak trošku na bok. S váma se loučím, koupím si ještě tady tohle, tak si nekoupím a tady tenhle kamarád Mrkací s váma loučí, tak ahoj.